Dále se hodnotí detail rtů, celkový dojem, originalita a nápaditost, náročnost zpracovaného tématu, dodržení tématu a dodržování čistoty na pracovním stolku. Ale sami vidíte, že pokud se soutěžící zbalí, tak je to v mužiku a okamžitě ukáže číslo a zůstává stolek úplně čistý, prázdný. Možná na tohle téma pana Longána najdete inspiraci pro nadcházející plesovou sezónu, která začne alespoň tady v hlavě na začátku ledna. Takže možná, že i inspirace